Protože mu chomulka sebraná za úplňku nejlíp funguje. Aha. Víš, proč se ve školách učí, že chomulky jsou jedovatý? No, protože jsou jedovatý. Omyl, ve skutečnosti jsou halucinogeny. To jako, že nejsou jedovatý. Některý možná jsou trochu jedovatý, ale především jsou halucinogeny. A to chceš jako si zmuchnout? Přesně tak. A není to nebezpečný? Dobrodružství, které není nebezpečný, není dobrodružství. Thank you.
Yeah.
Thank you.
můžu tvrdit šampiňa v Noama. Thank you.
Thank you.
Thank you.
seem like an undisciplined character, there's an order to my Cleo.
with character, there's an order to my chaos. Thank you.